Takže sledujeme dráhu číslo 1 a to družstvo s číslem 7. Dobrošovice ženy! Hlavně děčata, opatrně klouže to, opravdu klouže to, takže fakt opatrně. A jedu je máno, Dobrošovice v čase 29.86 na dráze číslo 11, družstvo číslo 7. Dalším to jdem bude dráze číslo 2. Jseš klikář, ty jo, je skutečný.